hmm Kapitola 28. Rodiče jsou prima. Lhali jste nám? Zopakoval reverend Clark trochu nevěřícně. Omlouváme se, špitl Joshua. Statečně přiznal všechno. Tajné výpravy ke smrdu té chýši i napadení grizzlym. Při vyprávění o útoku medvěda nebyla paní Klárková daleko od mdlob. A to se Josh snažil říct jen to nejdůležitější a některé podrobnosti si nechal raději pro sebe. Když my jsme si chtěli aspoň hrát na nějaký dobrodružství, vysvětlil Kristian tiše. Klárkovi nekřičeli, ale bylo vidět, že je neposlušnost chlapců hluboce zklamala. A co teď? zeptal se reverend Clark unaveně. Josh pokrčil rameny. My víme, že si zasloužíme potrestat. A Ježíše už jsem o odpuštění taky poprosil. Cože si udělal? Spozorněl otec a překvapeně pohlédl na syna. Josh mu zopakoval, co řekl před chvílí v sadu. Klárkovi se na sebe podívali. Když chceš, aby ti Bůh odpustil, co ho taky pozvat, aby se stal tvým pánem? Navrhl reverend a Josh bez váhání přikývl. Kristian se cítil unavený. Nejraději by dál seděl na židli, dokonce zatoužil položit si hlavu na desku stolu a na chvíli zavřít oči, ale cítil, že tohle je chvíle, na kterou Klárkovi už dávno čekali. Vstal, tiše natáhl ruku ke Katie a odvedl holčičku do jejího pokoje. Rozložil jí na podlaze kostky, Svou jednoduchou, trochu šišlavou dětskou řečí mu hlásila: Jaké obrázky jsou na nich nakresleny? Kristian si sedl k ní, ale nesoustředil se na její žvatlání. Opřel se zády o postel a hlavu si položil na kolena. Měl radost z Josova rozhodnutí, ale cítil, že ho znovu zmáhá stará známá slabost. Stalo se příliš mnoho věcí a jeho tělo se zachovalo jako vždy podlehlo nevolnosti. Krysi, krisi, krisi kde jsi? Josh vpadl hlučně do pokoje. Byl plný elánu, pusu roztaženou od ucha k uchu v šťastném úsměvu. Je to bezva. Už vím, že je to o Ježíši všechno pravda. A naši jsou úplně skvělí, přesně jak si říkal. Sypal ze sebe nadšeně. Náhle si všiml Kristianova strhaného obličeje a radost v jeho tváři vystřídala starostlivost. Tobě není dobře? Přikletl ke Kristianovi a zblízka se mu zadíval do tváře. Už je toho na tebe zas moc, ale Krisi, teď ne. Máme před sebou hrozně moc práce. Táta ví, že je důležitý pomoct panu Holtovi. Dovolí nám vyptávat se lidí, když teda nebudeme dělat žádný hlouposti. Právě to řekl Krisi. pronesl pro sebně kamarádovo jméno. Nevím, co pro ně ještě můžeme udělat. Bolí mě hlava, půjdu si lehnout. Odpověděl Kristian nepřítomně a začal se pomalu zbírat ze země. Ale já vím, mamka má nápad, zajde za tou tanečnicí sama. Říkala, že s ní bude třeba mluvit víc než se šerifem. Posloucháš mě? Musíš pátrat sám, odpověděl mu Kristian unaveně. Hlava ho bolela stále víc, začala se přidávat žaludeční nevolnost. Neměl náladu nad něčím přemýšlet nebo dělat něco jiného než spát. Jenže Josh se nevzdával. Následoval Kristiana do jejich pokoje. S tátou jste přece pořád mluvili o Bibli a o uzdravení. To nemáš žádný nápad, co udělat? To se zase necháš tou nemocí přemoct? Vždycky to trvá týden, než se dáš zase do pořádku. A my nemáme čas. Jestli přijede soudce, může Kleje Holta odsoudit, zatímco ty budeš marodit. Napsal si tátovi? Pošlu telegram. Hlesl Kristian a přiložil si dlaní na rozpálené čelo. Hledal ve svých věcech léky. Dopisy jdou do Bostnu skoro měsíc. Tak se na tu pitomou nemoc naštvi. Přece si říkal, že se to zlepšuje. Jak to, že je to teď zase horší? Já tu pitomou nemoc nesnáším, vykřikl Kristian naštvaně a vrhl na kamaráda zuřivý pohled. Z Joshova mluvení mu šla hlava kolem. Slova mu bzučela v uších jako neodbitné mouchy. Co pak on si tu nemoc vymyslel? Nebo ji pozval, aby se objevila, když se to nejmíň hodí? Nesnáší mi. Pořád vyznávám verše z Bible a fakt se to zlepšuje. Jenže to není úplně pryč. Musím být trpělivý, říká tvůj táta. Musím nechat na Bohu, kdy a jak mě uzdraví. Promiň, hlesl Josh. Ve tváři se mu zračilo zoufalství. Bez tebe nic nevypátrám. Otočil se a zklamaně odešel z pokoje. Christian slyšel, jak mluví na Katie a vede ji po schodech dolů za rodiči. Sedl si na postel a bylo mu dobreku. Bolest hlavy neustávala. Tepala v ní, by mu někde uvnitř malí trpaslíci bušili do temene kladívky. Nesnášel tu bezmoc, s níž bolesti podléhal. Nechtěl být nemocný. Souhlasil se vším, co Joshua říkal. Ale co mohl dělat? Bez léku to nepřejde. Ani s ním to nepřestane hned. Nechci to, řekl nahlas. Nechci tu hnusnou nemoc. Pak si vzpomněl na něco, co strýc řekl už dávno a co nikdy neudělal. Nikdy té nemoci nepřikázal. Cítil takový vztek na svou slabost, na bolest, která ho trápila, že nepřemýšlel nad tím, jestli to dělá správně nebo jestli jeho počínání není směšné a bláznivé. Postavil se a udělal několik kroků. Připadal si jako vězeň, který nemá na vybranou. Buď stráví spoustu času v zajetí slabosti, nebo udělá všechno proto, aby svého nepřítele porazil. Jsem uzdravený, pronesl rozhodně. Ježíš mě uzdravil na kříži. Porazil každou nemoc, každou slabost a všechny moje potíže. Takže teď v tom mocném jménu Ježíše Krista přikazuju týhle nemoci, aby i opustila moje tělo. Odejdi, nebudeš mě trápit, pryč! Stupňoval hlasitost svých slov a poslední už dokonce zakřičel, až sebou trhal. A nenechám se dostat, když musím zachraňovat kleje holta, pokračoval už klidněji. Prosím, bože, ty víš, kdo to všechno udělal. Ukaž nám to. Nedovol, aby pana Holta odsoudili nespravedlivě. Ať šerif najde důkazy, že to neudělal, a ať vypátrá skutečný zloděje, moc potřebujeme tvoji pomoc. Děkuji ti. sešel do jídelny za ostatními, právě když teta Klárková servírovala večeři. Dospělí o jeho slabosti nic nevěděli, ale Joshua se zarazil a překvapeně se na Kristiana podíval. Nebylo mu sice úplně dobře, ale cítil, že jeho modlitba něco změnila. Jakoby se prolomila nějaká bariéra, která mu dosud bránila přijmout zázrak uzdravení. Pomohl Joshuovi prostřít a posadil se ke stolu. S Joshem jsme si trochu povídali, řekl reverend Clark, když poděkoval za jídlo a začal si nabírat zmísy na talíř. Vaše neposlušnost nás hodně zklamala. Žádný trest, který bych dokázal vymyslet, to nespraví. Důvěra se zpátky nezískává snadno, ale doufám, že se o to pokusíte. Rukou zastavil Christiana, který se chtěl začít omlouvat a pokračoval. Máme před sebou ještě jeden velký úkol – Tomu mladému lovci jde o život. Že je ve vězení je vážné. Nevěřím, že je zloděj. Soudce ho ale nezná a může ho odsoudit na základě těch důkazů, které proti němu jsou, i když nejsou dostatečné. Něco takového by se nestalo poprvé a asi ani naposledy. Lidé mají vyníka a chtějí ho vidět odsouzeného. Takže teď musíme udělat všechno proto, abychom Klejtnu Holtovi pomohli. Konec konců vám zachránil život, doplnila teta a otřela Katy umazaná ústa. Řekli jste nám všechno, co sami víte? Zeptal se Reverend Clark a pohlédl s očekáváním na Kristiana. Abys mi rozuměl, něco mi v tom nesedí. Zajdeme zítra ještě jednou za paní Fischerovou. Chtěl bych od ní slyšet, co se stalo, ale pěkně podrobně. Katrin, obrátil se na svou ženu, si promluví s tou tanečnicí z baru. Vždyť se objevila u banky ve chvíli, kdy tam čekal zloděj. Vypadalo to, že strýc nad přepadením banky hodně přemýšlel. Má hrozně smutný oči, řekl Kristian. Jak se jmenuje? A proč o ní paní Fischerová mluvila tak divně? Jmenuje se Jane, řekla paní Klárková. Nemá to lehké, povzdechla si. Co nemá lehký, Kvůli tomu, že pracuje pro Franka Herise, opáčil Joshua. Někomu nevadí pro něj pracovat, ale dívky jako Jane u něj nemají snadnou obživu. Jsou to chudé dívky, nemají žádnou rodinu ani vzdělání. Frank Harris jim dá práci, ubytování a stravu. Jenže zabydlení a jídlo jim strhává z toho malého platu, co mají, takže si nedokážou vydělat dost, aby od něj odešli. Taky jsem si všimla, že je ta dívka smutná, a má k tomu důvod. Nemyslím, že se jí ta práce líbí. Ale když tam skončí, nebude mít ani cent, zůstane bez střechy nad hlavou. Prostě by na tom byla stejně špatně, nebo ještě hůř. Frank Harris je darebák. Rozlobil se Kristian po tom vysvětlení, ale teta ho napomenula. Tak to v tančírnách chodí. Frank Harris není jediný, kdo takhle jedná s těmi, kdo pro něj pracují. Dokud nebude nějaký zákon, který jim v tom zabrání, nepřestanou. Je to pro ně výhodné a na ty dívky oni nemyslí. Pani Fischerová ji taky litovala, vzpomněl si Josh. Myslím, že se panu Robinsonovi líbí. Kdyby jí chtěl pomoct, zamyslela se paní Klárková. Myslíš, že jí dá peníze, aby si mohla najít svoje bydlení a třeba jinou práci? Ujišťoval se Kristian. Strýc přikývil. Nebo by jí mohl nabídnout manželství, je to hezká dívka a zasloužila by si být šťastná. Počkejte chvíli, řekl Kristian náhle, jako by si na něco důležitého vzpomněl. Vyskočil od stolu a doběhl do pokoje pro svůj deník. Žiku s ním byl zpátky. Nalistoval prázdnou stránku. Musíme si sepsat, co už víme. A co ještě zjistit potřebujeme? Rozhodl, ale náhle se zarazil. Přepadení dostavníku s tou loupeží v bance taky souvisí? Já myslím, že jo, odpověděl mu Josh. Napíšem si všechno i o něm. Z toho kleje holta obvinili taky. Víme, že dostavník přepadli dva muži opravdu to souvisí? zeptala se teta Klárková. Odnesla ze stolu nedojedené jídlo i použité nádobí, ale jen ho odložila v kuchyni. Nechtěla při tak důležitém jednání chybět. Dokonce dala Katie lízátko, aby ji zabavila, což jindy nedělala. Jenže detektivní pátrání úplně pohltilo i ji. Napiš to zvlášť. Schválně, jestli najdeme něco, co ty loupeže spojuje, rozhodl reverend Clark. Christian nadepsal levý list deníku dostavník a pravý banka. Na levou stranu hned připsal poznámku o dvou lupičích. Jeden byl vysoký, druhý silnější, diktoval mu Joshua. Měli hnědé koně, to tu má každý druhý. Povzdechl si Christian a zapsal poznámku. Najednou se zarazil a plácl do čela. Jenomže není hnědák jako hnědák. Šrif se možná dál nevyptával, ale my se zeptáme kočího dostavníku, chápete? Clay Holt má nádhernýho hřebce, toho si přece nikdo jen tak nesplete. Ještě že ho Jack Carter zasvětil do tajemství barvy koňské srsti. Kočí dostavníku, který pracuje s koňmi, by měl něčemu takovému dobře rozumět, pochopil strýc, kam chlapec míří. Jenže na dostavník si budeme muset ještě pár dní počkat, upozornil. A pak je tu ta košile, nevzpomínáte si? Říkal, že jeden z těch chlapů měl za smotanou loveckou košili s třásněma. Vyhrkl Josh, spokojený, že si vzpomněl na důležitý detail. Kristian se zamračil. Jenže právě kvůli tomu podezírají pana Holta. Takovou košili má spousta lidí. A řekl kočí, který z těch chlapů ji měl usedla? Vážně ten vysoký? Reverend Clark si tou otázkou vysloužil chlapcův vděčný úsměv. Je to vlastně důležitý postřeh, uvědomil si Kristian. Jenže ani tuhle odpověď nedostanou tak rychle. Zapsal si obě otázky pro kočího dostavníku červenou tuškou. Že dostavník přepadl někdo z města, to panu Holtovi věřím. Přidala se paní Klárková se svou trochou domlína. Jednak je uznávaný stopař? Navíc s ním po stopách těch chlupičů jela celá skupina mužů a šerif jeho slova potvrdil. Není tak dobrý jako ten mladý lovec, ale stopy přece taky číst umí. A hlavně je úplně logické, že cizinci by s penězi utekli někam daleko. Přece by nelezli do jámy lvové, tedy tam, kde všichni zuřivě pátrají po Jenže tihle loci si mysleli, že stopy dobře zamaskují a drze si počkali na další příležitost ke krádeži. Teď si uhodila hřebíček na hlavičku, pochválil reverend svou ženu to ty dva zločiny spojuje. Kdo je zdejší, ten se do města přece vrátit musel. A taky by věděl o tom, jak to chodí v naší bance. Trochu mě překvapuje, že někdo tak dobře pracuje se stopami. Dosud jsem myslel, že tohle umí ve městě opravdu jen hold. Buď je tu nějaký skrytý talent, nebo je to někdo, kdo do města přišel nedávno a nestihl se nikde se svým uměním blízknout, řekl zamyšleně reverend Clark. Na to nikdo neměl uspokojivou odpověď, ale Christian si to zapsal. I když to mohlo potvrzovat i teorii Franka Harrise, že loupež provedl Clay Holt a pak se vrátil, aby si zajistil alibi jako horlivý pomocník šerifa a jeho pátrací skupiny. Christian se zamyslel. Na čem vlastně staví své přesvědčení, že je Clayton Holt nevinný? Nesnaží se jen obhájit sympatického podvodníka, který je všechny dokázal šikovně tahat za nos? Vždyť Harrisova domněnka by mohla být pravdivá. Rychle takové pochybnosti zahnal. Je pravda, že nevinu zálesáka zakládal na svých pocitech. V hloubi srdce tomu mladíkovi věřil. Rozhodl se dát na své přesvědčení i nadále. O bankovní loupeži toho víme málo, řekl reverend Clark zamišleně. Jen to, co povídají lidi. Popovídám si s panem Robinsnem a zajdu za panem Tompsnem. Snad budou ochotní mi zopakovat, co se stalo. Musíme mít v rukou víc než jen domněnky, rozhodl moudře. Městem se během několika hodin rozšířily hotové legendy, jak si lidé upravovali, co slyšeli jinde. Takových zpráv vyslechl Reverend Clark několik a byly na první pohled nepravdivé. Jenže vyloupení bankovního trezoru bylo senzací a lidé byli ochotní věřit různým pohádkám, hlavně když zněly zajímavě. Určitě ty dvě loupe, že spojuje ta lovecká košile, poznamenal Kristian. To byl nejsilnější argument, který lidé používali. Vážně by na sebe Clay Holt tak snadno upozornil. Není přece hlupák, ale kdyby někdo chtěl, aby to vypadalo, že to udělal on, tak by si tu košili vzal schválně. Pan Holt má nějakýho nepřítele, který to chce na něj hodit, vyhrkl Joshua. Nebo někdo prostě využil toho, že má podobné oblečení, aby svedl vinu na zálesáka, navrhla paní Klárková. Na to potřebujeme podrobnější informace. Úkoly na zítra máme. Až zjistíme víc, uděláme si další poradu. Teď je čas umít se a jít spát, vybídl reverend Clark chlapce. Katie během jejich rozhovoru usnula na své vysoké židli s lízátkem v ruce. Paní Klárková ji opatrně zvedla a odnesla uložit do postýlky. Kristian s Jošem popřáli dospělým dobrou noc a zavřeli se ve své ložnici. Co se stalo Krisi? zajímal se Joshua. Jak to, že je ti dobře? Kristýn si uvědomil, že během zajímavého večera na své potíže úplně zapomněl. Nevolnost nepozorovaně odezněla. Modlil jsem se. Naštval jsem se, jak zříkal, a poručil ty nemoci v Ježíšově jménu, aby odešla. Potom vyslovil to, na co myslel celý večer. Joši, vaši jsou hrozně prýma. Rozčepířený kluk se rozzářil. Viď? Co by asi udělali tvoji rodiče? Napadlo ho. Kristian se zasmál. Zakázali by nám sladkosti. Mamka by byla horší než ta tvoje. To už by nás fakt nepustila samotný ani na krok. A táta? Táta by se zajímal o důkazy a donutil by šerifa Luize, aby všechno co nejdřív vyšetřil. Víš, že už se mi po nich docela stejská?